Davide, už tady ta otázka dneska padla během té tiskovky. Zeptám se na to, co ty a tvoje zranění, jak to teď vypadá, jaký jsi měl zranění a jestli budeš do začátku připravený na 100%. Tak já doufám, že připravený budu určitě. Vlastně já jsem absolvoval celou zimní přípravu i ty zápasy, vlastně veškerou zátěž, že ty zápasy jsem odehrál vesměs všechny. Takže já doufám, že po zdravotní stránce budu v pohodě. Vlastně ten konec té sezony, těch 5 zápasů se nemohl hrát, že jsem laboroval za chylovkou. Ta bolest prostě se furt stupňovala, už to bylo hodně špatně, takže jsem po domluvě s trenérama, s vedením prostě už ten konec vynechal a dal jsem se přes tu zimu dohromady a já doufám, že to už to jenom bude jenom dobrý. No. Vypadá to na stoperskou dvojici Horeš Lengiel. Jak vám to bude klapat, nebo jak vám to třeba aspoň klapalo v těch posledních přípravných zápasech? Tak já doufám, že nám to bude klapat. Já si myslím, že i ty poslední zápasy, že byly docela dobrý, ale ukáže se to prostě až v lize. Já věřím tomu, že jsme schopni spolu si vyhovět, že to bude dobrý a že my dva pomůžeme hlavně tomu mužstvu, že jsme vlastně tam vesměs ty starší hráček, že bychom to měli tak nějak táhnout a že svýma výkonama pomůžeme tomu mužstvu, aby jsme se co nejdřív zachránili. No. Přišel na levý kraj obrany Lovre Vulin. Tam ta asi komunikace probíhá bez problémů, protože Lovre umí velmi dobře česky, ale přece jenom přišel, dá se říct, tak trošku na poslední chvíli. Může to hrát nějakou roli při tom prvním ostrém zápasu? Tak já si myslím, že určitě ne. Jak už říkal, prostě on umí česky velice dobře, takže komunikace určitě je v pohodě a je to zkušený fotbalista, který prostě přišel a ví, co má hrát, takže určitě v tom není, že nevidím žádný problém. Prostě je to kluk, který prostě přijde, oboje kopačky a jde hrát, takže určitě to není problém. A naopak si myslím, že to pro nás bude vcelku dobrá posila. Liga je vyrovnaná, takže vás čeká asi těžký jaro. Dá se říct, že to samý platí i o dalších 8 týmech. Takže jak bude důležitý vstup s Teplicema pro vás? Tak samozřejmě určitě se o tom bavíme už v kabině, ten vstup bude velice důležitý. Nás vlastně čekají doma Teplice, pak jdeme do Hradce a máme doma Bohemku, takže jsme se o tom bavili s klukama, máme to všechno ve svých rukách a my, když ty zápasy hlavně doma zvládneme, tak si myslím, že by to jaro mohlo být klidnější, než třeba tomu bylo loni, protože ten odstup vlastně jak od sestupu, tak i na střed tabulky není moc velký, takže my to máme ve svých rukách a já věřím tomu, že prostě to mužstvo má takovou sílu, že se tomu úplnímu, aby jsme hráli o sestup, takže se tomu vyhneme a pro Budějovice tady ligu zachráníme co nejdříve. No. S Teplicema, pokud se nepletu, jste remizovali v tom prvním podzemním zápase, vůbec vlastně v Teplicích jste remizovali i s Ústím, tak jaký zápas vás čeká teď? Dokážeš odhadnout, s čím Teplice přijedou? Ty změny tam asi u nich velký nebyly? Tak samozřejmě určitě nás čeká nepříjemný soupeř, že Teplice vlastně hrajou velice dobře pod trenérem Píškem, se strašně zvedli, ale já věřím tomu, že my doma taky jsme docela silní, takže budeme chtít určitě s Teplicema tady doma uspět, ale víme, že nás čeká prostě těžký soupeř, který vlastně má zkušený hráče, má tam rychlostní typy, vepředu mají Doška vysokýho, takže určitě to bude vyrovnaný utkání a já věřím, že v něm uspějeme. No.